Čau lidi, já jsem Tomi a vítám vás u dnešního dalšího Ask Tomi. Mě už hrabe, takže čau lidi, vítám vás u dnešního dalšího Ask Tomi. Takže... Co děláš po natáčení? A čau! Skráme. Tady nic není, ty vole. Jezdíš někdy busem na černo? Hele, busem se nedá jezdit na černo. No, když tam jedou černoši, tak neřeknu, ale proč budu jezdit busem na černo? Co si o mě myslíš, že jsem nějaká socka? Mám otázku, co bys jsi vybral, jít natáčet nebo jít s holkou ven? Hele, řeknu vám to takhle, oboje. Já bych chtěl oboje, pozorte na mě, debile. Čurá! Jak se máš? Mám se suprově! Učíš se rád? To jako myslíš vážně? Pojď se prát, ne? Já ti to nandám, počkej! Pojď se prát, ne? Pojď, dělej! Napomí! Ty smrde, počkej, ne! Ne, dobrý, no comment. Proč nikdy neodpovíš mnou otázku, zabiju se. Jako ty se chceš zabít, proč by se zabíjel, prostě koukej na moje videa dál. Teď jsem právě odpověděl na tvoji otázku, protože otázek mám hodně, to je za prvý. A za druhý, prostě... Máš blbý otázky. Jestli se vám Ask Tomi líbil, to byl druhý Ask, pozor na to. Druhý Ask, a jestli se vám líbil, tak dejte do komentu otázku a nebo rovnou na Ask Tomi. Odkaz na Ask Tomi, můj oficiál, bude v popisku videa, kde asi jinde. Takže já se s vámi loučím, díky, že jste se koukli na tato video a čau!